Ahoj děti, podíváme se na stranu 34 na úvodní žlutý rámeček. Vidím zde písemné sčítání, písemné odčítání a ty příklady nevypadají vůbec, vůbec lehce. Pojďme si je podrobněji vysvětlit. Takže co tam bylo za první příklad na sčítání? 347 plus 445 Vidím, že jednotky, desítky i stovky jsou pěkně ve sloupečcích pod sebe, takže začneme odzadu, od jednotek. Sečteme jednotky ze spoda nahoru a říkáme plus 5 plus 7 rovná se 12. Pozor! Napíšeme dvojku, jedničku připočteme k vyššímu řádu. Tak, a teďka pokračujeme. Sečteme desítky. Jedna. Plus 4 rovná se 5, plus 7 rovná se 12. Takže zase napíšeme dvojku, jedničku připočteme k vyššímu řádu a sečteme stovky. 1 plus 4 to se rovná 5, plus 3 se rovná 8. Napíšeme osmičku. Tak máme vypočítaný příklad. 377 plus 445 rovná se 822. Tak to byla ukázka příkladu na sčítání. A teď odčítání. 623 minus 347. Zase odzadu od jednotek ze spoda nahoru a říkáme, a kolik je. Odečteme jednotky. 7 a kolik je 3 nejde, ale 13. 7 a kolik je 13 a 6. Šest. Napíšeme šestku a tu jedničku jsme přidali k vyššímu řádu. Nejdříve ji přidáme 1 a 4. A kolik je 2 nejde, takže 12 a 7. Sedmičku jsme napsali, jedničku přidáváme k vyššímu řádu, takže ji tam nejdříve vrátíme. 1 a 3 rovná se 4, a kolik je 6, tak to jde. A 2, dvojku napíšeme a máme výsledek 623 minus 347 rovná se 276. Takže to bylo sčítání a odčítání písemné. No a podíváme se. No, nejdříve nějaké cvičení, kde si to procvičíme. Tak, první škeblička. Sčítání 378 plus 459. Tak, od jednotek ze spoda nahoru. 9 a 8 rovná se 17. Takže sedmičku Zapíšu, výborně, ale teďka 17. Jedničku musím přidat. Takže 1 a 5 je 6 a 7 je 13. Trojku napíšu, výborně, zelená. Jedničku přidám k vyššímu řádu. 1 plus 4 rovná se 5 plus 3 rovná se 8. Výborně. Tak tohle se mi podařilo vypočítat. Tak ještě. Na odčítání. 424 minus 158. Od jednotek ze spoda nahoru, a kolik je? 8 a kolik je 4, nejde, takže 14. 8 a kolik je 14 a 6. Výborně, půjčil jsem si. Jedničku vracím. Tady ji vrátím. 500, takže 1 plus 5 je 6, ale pozor, odčítám, 6 a kolik je 2 nejde, 6 a kolik je 12 a 6, jo. A zase tady jsem si pučil, takže vrátím to k té jedničce, 1 a 1 rovná se 2 a kolik je 4 a 2, tak. To byla taková ukázka, no a podíváme se do prvního cvičení. Vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti, tak abych na to nezapomněl. Tak jdeme na to. První příklad. Sčítání ze spoda nahoru plus 9 plus 6 rovná se 15. Pětku zapíšu pěkně do sloupečku. Jedničku při počtu k vyššímu řádu. 1 plus 7 rovná se 8 plus 2 rovná se 10. Nulu. Napíšu jedničku při počtu k vyššímu řádu. 1 plus 2 rovná se 3, plus 4 rovná se 7. Takže mnou vypočítaný výsledek je 705, ale tady mám zkoušku správnosti, takže odzadu sečteme. O, odečteme. No, ano, je to kontrola se sčítání. Takže zkouška bude 705 minus 279. Tak, pravítečko tečko přiskočilo, potrhneme. Tak, pozor, zkouška je na odčítání. Takže a kolik je? 9 a kolik je? 5 nejde, takže si půjčím. 9 a kolik je? 15 a 6. Když jsem si půjčil, musím vrátit. Takže vrátím tady k sedmičce. 1 a 1 plus 7 rovná se 8, ale pořád odčítám, a kolik je 0 nejde, takže znova si půjčím, a kolik je 10 a 2. Dvojku píšu, vracím. 1 a 2 rovná se 3 a. Kolik je 7 a 4? Tak, výpočet zkoušky, výsledek 426. 426, tohle bychom měli mít. Dobře, uvidíme potom ještě, až se podíváme na řešení. Snad jsem neudělal dvojitou chybu. Tak, ukázka na odčítání 6. A kolik je 2? Nejde 12. A 6? Půjčil jsem si, vracím. 1 plus 2 rovná se 3, a kolik je? Zrovna si půjčím 11, takže 3, a kolik je 11 a 8. A zase vracím. 1 plus 5 rovná se 6, a kolik je 8 a 2. Tak, zkouška odčítání, tak teď bych se nemusel splést jako před chvílí. Je sčítání 286 plus 526 pravítko. A potrhneme, máme to pěkně ve sloupečku, takže sčítáme, říkáme plus 6 plus 6 rovná se 12. Píšu dvojku. Jedničku připočtu k vyššímu řádu 1, plus 2, 3, plus 8, 11. 1 píšu a jedničku připočítám k vyššímu řádu. 1 plus 5 rovná se 6, plus 2 rovná se 8. Tak výsledek 812. Tady výsledek také 812. Já si myslím, že to máme dobře oboje. Výborně, jsou zde i další příklady. Takže něco jsme vysvětlili, něco jsme vyzkoušeli. No a pokud tomu už rozumíte, tak jsem rád, ale pro jistotu si ještě něco vypočítejte.